Dobrý den, děti. Dneska se naučíme, nebo spíš si zopakujeme psaní velkého psacího s. Tak pozor na to. Od linky nahoru a vracím se zpátky šikmou čarou. Pozor na to, já vám ukážu některé problémy. Hodně roztažená nahoře ta. Spadla do jamky. Potom zase hodně taková jako malinká. Taky špatně. Jo, pozor na to. Takže spadla do jamky až k pomocné lince. Jako když píšu háček. Klička, vracím se zpátky. Hodně se vracím zpátky. Někteří z vás hodně to písmo naklánějí a to písmo jim stojí takhle rovně. Jo, taky špatně. Pozor na to. Opravdu pořád ten směr od rohu do rohu. Pozor na to. Takže ještě jednou. Od linky až skoro k pomocné lince, jako spadla do jamky a vylezla ven. A šikmá čára. Opravdu to písmenko musí být šikmé. Můžeme procvičit, nebo musíme procvičit i malé, takže krásný lupínek a střídáme velké a malé, velké a malé. Až budeme mít nacvičeno, tak si můžeme napsat, že chlapeček nebo pejsek se jmenuje Sam. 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 Holčička se jmenuje Stella. Stella. Pozor na to A, je to opravdu nájezd do špičky, potom se musím vrátit, jo? Pozor na to. Stella. První věta, kratoučka, jenom z jednoho slova. A určitě to bude nějaký rozkaz. Stop! No a poslední. Stella. Stele. Postel. Stella. Stella. Co dělá? Stele, stele, a co stele? Stela, stele, postel. Tak, podívám se, tady jsem docela blízko s tím A. Ještě jednou si nacvičím jméno Sam. Sam. Jsem spokojená. Tady se mi nepovedly ty obloučky. Ještě jednou. Až budete spokojeni, tak pak můžete jít do vstupenky. Vidíte, že i mně se to třeba nepovede na poprvé. Opravdu si to v té vstupence nacvičte, ať potom v písance je krasopisné psaní. A znovu opakuji, že v písance píšeme tu větu třeba jenom jednou, ale musí být opravdu krásná. Jo, pozor na to. Takže držím palečky, ať se zvládnete vyzvat a zvládnete hlavně splnit tu svoji výzvu a dokážete krásně v písance krasu nádherně zapsat stranu 5. Takže držím pěstičky a vyhlašuji další lupínkovou výzvu.